Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama navštíví severovýchodní Indii. Jeho svatost Dalajlama provedl inaugurační obřady na Univerzitě buddhistických studií při klášteře Tashi Jong v Indii. Jeho svatost Dalajlama vyjádřil smutek nad oběťmi zemětřesení a záplav v Maroku a v Libyi. Proběhlo 6. zasedání tibetského exilového parlamentu. Ústřední tibetská správa oslavila 63. den tibetské demokracie v exilu. Švédská parlamentní delegace vyjádřila solidaritu s Tibeťany. Mezinárodní dárci podporující tibetské exilové instituce diskutovali na dárcovské konferenci o zajištění budoucnosti Tibetu a partnerství pro pokrok. Tibetské exilové ministerstvo zahraničí vydalo prohlášení k čínskému nařízení číslo 19, které ještě více stupňuje náboženské represe v Tibetu. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy v Bruselu se setkala s europoslancem Davidem Legou. Evropská buddhistická unie vyzvala čínskou vládu, aby přestala zasahovat do záležitostí tibetského buddhismu. Jeho svatost Dalajlama ve své rezidenci udělil audienci Prem Singh Tamangovi, hlavnímu ministrovi indického státu Sikkim a skupině ministrů z jeho kabinetu. Hlavní ministr Tamang později na své facebookové stránce vyjádřil hlubokou vděčnost jeho svatosti Dalajlamovi za to, že laskavě přijal pozvání sikkimské vlády k oficiální návštěvě. Návštěva jeho svatosti v Sikkimu byla naplánovaná na druhou polovinu října. Jeho svatost Dalajlama provedl inaugurační obřady na Univerzitě buddhistických studií při klášteře Tashi Jong v indickém státě Himachal Pradesh. V rámci inauguračního obřadu a obřadu vysvěcení buddhistické univerzity dával jeho svatost Dalajlama i krátké učení. Jeho svatost Dalajlama vyjádřil hluboký zármutek nad rozsáhlými ztrátami na životech a velkým počtem zraněných osob v důsledku ničivého zemětřesení v Maroku a záplav, které zasáhly Libyi. Jeho svatost Dalajlama se modlil za ty, kteří přišli o život, a nabídl příspěvek na záchranné akce na znamení své solidarity s lidem Maroka a Libye. 17. tibetský exilový parlament zahájil své 6. zasedání 7bodovou rezolucí o solidaritě s Tibeťany v Tibetu. Ve svém úvodním proslovu předseda parlamentu informoval sněmovnu o aktivitách tibetského parlamentu v exilu, včetně pravidelných návštěv tibetských osad a komunit, o tříkolovém strategickém setkání, o programu parlamentu na podporu Tibetu v různých státech Indie a další agendě. Když hovořil o těžké situaci uvnitř Tibetu, předseda informoval sněmovnu o oficiální rezoluci o solidaritě. Dále poskytl aktuální informace o práci výboru pro přezkum pravidel a nařízení. Svůj projev ukončil výzvou k jednotě mezi Tibeťany a koordinovanému úsilí všech zúčastněných při řešení čínsko-tibetského konfliktu. Zasedání nemohlo pokračovat, protože nebylo dosaženo potřebného kvóra. Tibetský exilový parlament později oznámil, že zbývající záležitosti, které mělo 6. zasedání parlamentu projednat, byly odloženy. Dne 2. září oslavila ústřední tibetská správa 63. den tibetské demokracie v hlavním chrámu Tsuklakang v indické Dharamsale za přítomnosti švédské parlamentní delegace vedené Margaretou Elizabeth Cederfeltovou ze švédské umírněné strany a zástupců významných mezinárodních dárcovských organizací. Švédská poslankyně, která byla hlavním hostem, prohlásila, že je pro ní ctí účastnice této oslavy a pochvalně se vyjádřila k politice střední cesty tibetské exilové vlády. Jejími předřečníky byl předseda tibetského exilového parlamentu Khenpo Sonam Tenpel, který přednesl prohlášení parlamentu, a tibetský exilový prezident Sityong Pengpa Tsering, který přečetl prohlášení Rady ministrů Kashagu.
V letošním roce nebyla součástí oslav žádná kulturní vystoupení jako gesto solidarity s vládou a obyvateli indického státu Himachal Pradesh, kde došlo k obrovským škodám způsobeným nepřetržitým deštěm. Jako projev podpory a vděčnosti hostitelskému státu Himachal Pradesh byl do Fondu humanitární pomoci hlavního ministra převeden příspěvek, který odpovídá jednodennímu platu všech zaměstnanců ústřední tibetské správy. Odpoledne v Den tibetské demokracie vystoupila švédská parlamentní delegace na tiskové konferenci, kde vyjádřila svou podporu tibetskému lidu. Členy delegace byli poslanci a poslankyně z umírněné strany, švédské demokratické strany, křesťanské demokratické strany, strany zelených a švédského tibetského výboru. Delegaci doprovázel zástupce jeho svatosti Dalajlamy v Londýně. Poslankyně Margareta Elizabeth Sederfeldtová zmínila konstruktivní setkání s jeho svatostí Dalajlamou a zdůraznila důležitost jeho poselství, jehož cílem je prosazování míru. Pochvalně se vyjádřila o tibetské demokracii v exilu. Zástupci více než 20 významných mezinárodních dárcovských organizací, které poskytly a nadále poskytují finanční prostředky pro ústřední tibetskou správu, se sešlo v Dharamsale na dvoudenní dárcovské konferenci, aby projednali zajištění budoucnosti Tibetu a budoucí partnerství. Setkání zahájil tibetský exilový prezident Sityong Penpa Tsering spolu s ministryněmi exilového vládního kabinetu. Konference si kladla za cíl posílit kontakty mezi ústřední tibetskou správou a jejími dárci a zároveň se soustředila na sdílení vize tibetské exilové vlády s jejími podporovateli, aby byli seznámeni s cíli a závazky exilové vlády, na jejíž činnost přispívají. Konference má sloužit jako platforma pro dárce, kteří sdílejí společný zájem na podpoře Tibeťanů s cílem vybudovat silná partnerství a strategie pro společné úsilí posílení tibetského hnutí. Jednalo se o druhou dárcovskou konferenci, kterou ústřední tibetská správa uspořádala. Oddělení informací a mezinárodních vztahů ústřední tibetské správy je znepokojeno novým čínským nařízením, které vstoupilo v platnost 1. září 2023 a znamená stále větší omezování náboženské svobody v Tibetu i jinde v Číně. Čínský úřad pro náboženské záležitosti vydal opatření pro správu míst pro náboženské aktivity, neboli nařízení číslo 19, což představuje významnou eskalaci dosavadního omezování náboženských svobod v Čínské lidové republice ze strany čínské vlády. S ohledem na zhoršující se situaci v Tibetu oddělení informací a mezinárodních vztahů vyzvalo mezinárodní společenství, aby posílilo kolektivní vliv a dopad aktivit partnerů a spojenců při řešení nezákonné přísné kontroly, kterou vláda Čínské lidové republiky vykonává nad náboženskými praktikami a tibetským buddhistickým učením v Tibetu a kterou Čína vymáhá čistě proto, aby si udržela svou autoritu v Tibetu. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy v Bruselu se setkala s poslancem Evropského parlamentu Davidem Legou. Během setkání vyjádřila europoslanci vděčnost za jeho podporu pro iniciativy bruselského tibetského úřadu v Evropském parlamentu a informovala ho o současné situaci v Tibetu. Europoslanec Lega vyjádřil vážné obavy ze zhoršující se situaci v Tibetu a znovu potvrdil svůj závazek pokračovat v podpoře Tibetu. Věcná diskuze vyústila v dohodu o dalším pravidelném kontaktu. Europoslanec Lega je švédský politik, člen Evropské lidové strany, která je největší politickou stranou v Evropském parlamentu. V prohlášení jednomyslně přijatém na výroční valné hromadě dne 24. září Evropská buddhistická unie vyzvala čínskou vládu, aby se nevměšovala do záležitostí tibetského buddhismu, zejména do reinkarnace vysokých lamů, včetně reinkarnace jeho svatosti Dalajlamy. Stalo se tak v návaznosti na administrativní opatření pro místa náboženských aktivit, známé také jako nařízení číslo 19, které přijala čínská vláda s platností od 1. září 2023 a které povede k dalšímu posílení dosavadní náboženské represe v Tibetu i jinde v Číně. Kromě toho Unie vyzvala čínskou vládu, aby obnovila dialog se zástupci jeho svatosti Dalajlámy za účelem řešení čínsko-tibetského konfliktu. Evropská buddhistická unie je mezinárodním zastřešujícím sdružením buddhistických organizací a národních buddhistických svazů v Evropě. To byly zprávy za uplynulý měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV, která vysílá v dalších 12 jazycích, sledovat i nadále. Tuk Dže Če.